Propaď prsty, jdi tu hlavu někam, nebo se škola. 3, 2, 1, teď. Láďa šel na záchod. Já už jsem chytnej. Lukáši, nesměj se! A teď? Hlavně se tam blbý mě. A jo. Ale neházej mi ty větve. Kde výhled pěknej. Ty vole, jenže já se pochčuju, já už to nevydržím.